budoucí čtvrtfinále Nové extraligy staršího dorostu bude hodnotit i golman Daniel Šťastný, který v tom rozhodujícím a nervy drásajícím duelu vychytal čisté konto. Dane, jaký to byl zápas z pohledu golmana? Užil jsi to? Tak užil, byl to super zápas, prostě dramáž do konce, takovýhle zápasy to jsou prostě jednou za sezónu, to se normálně takhle nehraje, prostě je to vidět, že to je playoff, oba dva týmy prostě šli o všechno a vypadalo to tak prostě. Dukla šla do vedení už v 36. vteřině, to už tady nám popisoval Matěj Daniel, jak se dostal k tomu vítěznému gólu. Pak vlastně už žádný další gól nepadl, je moc, hodně moc těžké bránit takhle hubený výsledek. Tak samozřejmě je to těžký. Když prostě oni potřebují dotáhnout, snaží se, jenom útočej, ale kluci hráli výborně obětavě, prostě blokovali střely a hráli jsme jako jeden tým a hráli jsme to srdíčko a dotáhli jsme to do vítězného konce. Teď vás čeká v semifinále Plzeň, takže co bude platit na tento tým? Tak určitě to samé, jak jsme vyhráli ten zápas, prostě hrát jako jeden tým, prostě nevypustit metr ledu a blokovat střely, obětavě hrát, srdíčko do toho hrát a všechno je možný. Pozveme diváky do hlediště, protože už se bude hrát v úterý. Tak pozveme diváky určitě, tak budeme rádi, když přijdete a podpoříte nás v naší bitvě o medaile. Díky moc.